składam te sprawy. Nie? Ja wiem, co? Taky nějak označené. Já vím, kříže! Ano, ale ještě nevíš, kde. Trpělivost. Co jsem tak slyšel, tak prý ty úkoly byly hlavně o jaru. To byly nějaký jarní tematika. Ale tam hodně a ta voda teče dolů. A doteče až sem. Ale doteče sem takovým způsobem, že nepřeteče se tu cestu. Co jste se podívat na tu cestu? Truhla! Truhla! Ukažte ho pořádně! Co jste našli? Poklad! Zaříte poklad! Poklad! Dáro! Ještě poklad! Vidíš? Poklad! A teď 3, 2, 1, teď! Každý si vezme jednoho tady toho hobíka. Nikdo si neberte ještě klíčenky. Každý musí mít jednoho hobíka. Já se vezmu. Hej, Daniela, zelený, ukažte. Tady máš oranžovku. Mají všichni. Jo, mají všichni.